Město Hlučín přivítalo ve čtvrtek 7. září 2017 prezidenta České republiky Miloše Zemana. I hned po příjezdu jej osobně přivítal starosta města vyhlášenými hlučínskými koláči. Tak já si vezmu tady komisek makové. Hosté z řad zástupců měst a obcí na Hlučínsku a také zástupců institutů a složek poté zamířili do prostor městského úřadu, kde se usadili v prostorách obřadní síně. Bylo to velice příjemné setkání, jak v jakoby soukromé setkání, tak setkání s zastupiteli a představiteli města v obřadní síni, tak následné i setkání s občany. Starosta města seznámil Miloše Zemana s místním krajem, pohovořil o pracovitosti a samostatnosti občanů. Samozřejmě při tom soukromém rozhovoru pan prezident měl povědomí o našem městě, měl něco nastudováno, samozřejmě poptával se, co nás trápí, co nás netrápí, diskutovali jsme spolu možnosti obchvatu, ptal se na náš pověstný podvodní kombajn, kterým sečeme stolístek klasnatý na Hlučínském jezeře, a věřím, že ty informace, které jsme mu poskytli, pomůžou k tomu, že třeba se zase bude Hlučínu dařit lépe. Slovo si pak vzal prezident republiky a svým osobitým projevem navodil příjemnou neformální atmosféru. V další části programu přišel Miloš Zeman společně s hejtmanem a starostou na náměstí, kde již na ně čekali stovky občanů. Přivítání starosty i slova hejtmana vyvolala souhlasný potlesk. Byl jsem velmi překvapen, kolik lidí na náměstí bylo. Jde vidět, že pan prezident je populární a známá osobnost, a věřím, že to opět přinese dobré jméno našemu městu. Mikrofonu se následně ujal prezident a setkání s občany zahájil vtipným bonmotem. Vážený pane hejtmane, vážený pane starosto, začnu trošku netradičně. Na setkání se zastupiteli Hlučína jsem říkal, přicházím k vám, abych si udržel v paměti dvojsloví stolístek klasnatý. A víte proč? Protože tohle je rostlina, kterou na Hlučínské nádrži vodním kombajnem čistíte tuto nádrž, i když oni se říkají, že dobře čistí vodu. No budiš. Stolístek klasnatý. A máte snad jediný vodní kombajn v republice a stál vás 6 milionů korun. Vidíte, co všechno o vás vím. Pohovořil mimo jiné o míře nezaměstnanosti a jejím důsledku nejen pro společnost, ale také pro jednotlivé občany a jejich rodiny. Ročně, ale pořád nezapomínám, že ve srovnání s Německem ta průměrná mzda je zhruba třetinová. A to je hodně málo. Připomněl, jak je důležitá podpora vedoucí k co nejvyšší zaměstnanosti, zvyšování životní úrovně ve srovnání s jinými zeměmi Evropské unie a také odměna občanům, kteří již překročili produktivní věk. Že vás trochu překvapím. Já si myslím, že u každého člověka má být na prvním místě hodnotového žebříčku sebeúcta. Na závěr svého proslovu poděkoval občanům za pozornost a vyzval je k diskuzi. Na všechny dotazy z nejrůznějších oborů a činností, od žebříčku lidských hodnot až po otázku nelegálních migrantů, které sedící i stojící tazatelé vznesli, prezident i hned odpovídal a se všemi živě komunikoval. Já si myslím, že je dobrá věc, že je i tady taková vrchnost, která je ochotná diskutovat s lidmi, a vůbec je to čest tady pro ten náš region jako Hlučínská, takže já si myslím, že jenom fajn, že tady zavítal. Na závěr setkání, které proběhlo v důstojném stylu, se prezident Zeman podepsal do pamětní knihy města. Dále také dekoroval prapor prezidentskou šerpou. Od pana prezidenta naše město dostalo darem stuhu prezidenta, kterou prezident připnul na náš městský prapor. A my na oplátku jako poděkování za jeho návštěvu jsme mu kromě tradičních hlučínských koláčů věnovali také krásnou královskou čokoládu ve tvaru znaku našeho města. A teď opět zvednout nádhera. Takže milý pane starosto, vážení a milí spoluobčané, přeji vašemu praporu, aby se příště už nikdy před nikým nesklonil, a to ani před prezidentem republiky.
Při samotném ukončení se zahlasitého potlesku rozloučil se všemi občany a z rukou starosty přijal sladký čokoládový symbol města a jedinečné hlučínské koláče. Při odchodu z pódia přítomní občané vstávali a rozloučili se s prezidentem Milošem Zemanem zamáváním a potleskem. Loučí se s vámi. Samozřejmě návštěva pana prezidenta sebou přinášela velká bezpečnostní opatření, tolik policistů snad v Lučíně ještě nebylo, takže jim děkuji za to, že ta návštěva probíhala v pořádku, stejně tak jako všem, kteří se podíleli na organizaci návštěvy pana prezidenta. Z Lučína Rada Nadoležilová.